Nazdárek, tak jak se má Paulí? Paulí je mrtvý. Tak to se asi moc dobře nemá. Jak ho tak znám, určitě si to před posledním soudem pěkně posral. Jestli teda ovšem byl katolickýho vyznání. Asi vám ta vaše akce moc nevyšla, co? Vypadá to. No tak to asi budeš potřebovat nějaký zbraně, aby ses mohl pomstit, co? Vidím, že nikdy neopomeneš obchodní stránku věc. Samozřejmě, to by byla velká chyba. Tak mi ukaž, co máš. Díky. Tady máš prachy. Děkuju uctivě a ať ti ta pomsta pěkně vyjde. Paulí si to zaslouží.